Jmenuji se Jana Javurková, pracuji na Partners Marketu v Litomyšli. Jsem tam jako klientský pracovník zhruba 3 roky a mým hlavním posláním je práci milovat, chodit do práce s radostí a do práce se těšit, což se mi daří. Proč jsem se rozhodla pracovat na Partners Marketu je vcelku jednoduché. Pro mě ta služba historicky je naprosto geniální. A vzhledem k tomu, že jsem ve firmě byla už v roce 2007 a zažila jsem takový ty počátky, tak když jsem po letech měla tu možnost se na Partners Market vrátit, respektive vůbec do společnosti Partners, tak jsem sama o sobě byla úžasná v tom, jak se společnost rychle posunula. Jak se celkově zefektivnil vůbec proces jakoby klientské práce. A byla jsem osobně jako z té služby nadšená. Moje hlavní náplní práce je opravdu klientská práce. To znamená, hlavním úkolem mým je potkávat se s lidmi. A nejenom s lidmi, kteří za mnou přijdou na pobočku z ulice, ale tak s mými klienty, které vlastně mám z doporučení, obecně skladné reference od lidí, kteří mě znají. Co se týče odměňování na Partners Marketu, sama za sebe musím říct, že skutečně je nadstandardní, což je velmi příjemné, protože je to silný motivátor pro práci a musím říct, že máme i velmi příjemné benefity v podobě firemního telefonu, notebooku, neofiremního vozidla, po případě i příspěvku například na penzijní či životní pojištění. Nový zaměstnanec Partners Marketu se určitě musí připravit na intenzivní proměnu ve svém nejenom pracovním, ale i osobním životě. Je to o velkých změnách, které jsou samozřejmě k lepšímu, poněvadž se hnedka ze startu dozvíte velkou spoustu zajímavých a potřebných informací, které nejenže upotřebíte v práci, ale i ve svém soukromém životě. Práce na Partners Marketu je pro lidi, kteří mají rádi lidi a rádi se s lidmi potkávají. Partners Market. Měníme finanční trh k lepšímu. Pojďte do toho s námi.